No jasně, že chci pro moje děti kvalitní školu, motivované pedagogy, partnerský přístup. Chci, aby to bylo dostupné pro všechny děti v Brně. No jasně, že chci méně aut v ulicích, průjezdnější Brno a nekroužit 10x kolem bloku při hledání parkovacího místa. No jasně, že chci šetřit naši planetu. Proto chci mít po ruce popelnice na tříděný odpad a komposter k tomu patří. No jasně, že v létě nechci kvůli vedru utíkat pryč z města. Už se s tím konečně musí začít něco dělat. No jasně, že nechci, aby mě po třetí srazilo auto kvůli tomu, že mě řidič neviděl. Chci, aby Brno bylo místo, kde je chůze a jízda na kole přívětivá, pohodlná a bezpečná. No jasně, že chci, aby mi město dokázalo nabídnout byt, pokud bych ho potřeboval. A zároveň bych chtěl, aby se město o svoje byty staralo zodpovědně. Tak co, jdete do toho s námi? No jasně. No jasně. No jasně. No jasně. No jasně. No jasně. No jasně.